Tak vážení přátelé dronního letu, mám pro vás druhý video, který ukáže moje lítání už ne s Phantomem 2, ale s Phantomem 4, což je o poznání, větší zábava a lepší výsledky a vůbec použití těch footage z tohohle dronu. A chtěl bych vám ukázat to, co se mi povedlo v roce 2017. Jedno z nejlepších použití na drony vnímám je třeba pro land art. Land art je umění v krajině, který je skvěle viditelný, je to vizuální pastva pro oči a zvlášť když to točíte z dronu z vejšky, tak to dílo se krásně projeví. Tady v případě Lali Potlachy nebo Beaty Justy, která dělala takovýhle vlastně labyrinty a struktury přímo v trávě. Takže na land art dron je skvělá záležitost. Pak samozřejmě taky je skvělý honit motorkáře, to mě baví. Oni jsou z toho trošku jako vynervovaný a trošku aspoň mají pocit, že někdo hlídá. Jednou se mi podařilo taky sledovat ptáka, nevím přesně, jestli to byl čáp nebo jeřáb, ale každopádně chvíli jsem za ním letěl, ale pak mi bylo jasný, že asi z toho vynervovaný, tak jsem ho nechal bejt. V rámci Great Walks jsme zase točili cesty krušnýma horama, tady jeden z takový půlkruh, který se povedl krásně plynulej s Karlem a s Kláru Indrovou na jelení. Pak jako vyvrcholením celého radosti z výletu tajemným Porolavím byla tato točka kolem poledního kamene na Chaloupkách, kterou jsem se snažil vytočit jako keramik co nejjemněji a nejpřesněji, co to šlo. A zároveň, abych byl co nejblíž jim, abych neletěl zbytečně daleko od nich. A ten svět, který se za nima točí, je trošku mázlejší a tím, co oni jsou krásně ostrý uprostřed, to je prostě famózní. Chce to jemný ruce. Samozřejmě vždycky je lepší si dávat do popředí nějaký lidi, točit krajiny s lidma, ono to má takový větší emotivní nádech, než když točíte samotný krajiny, ale i v krajině můžete najít nádherný místa, který můžete točit samotný a vlastně žádný lidi tam tolik zase nepotřebujete, jako je třeba Popovská hora u Mariánský. Protože máme barák kousíček od Plešivce, tak velmi často letím z Hřebečný na Plešivec a zpátky. A když se mi podaří chytit taky nádherný ranní mlhy, jako někdy v říjnu 2017, tak to je prostě famózní. A ty fotky, co z toho jsou mnohem hezčí, protože jsou lépe gradovatelný, to video je to těžší. A to samé nějaký záběry prostě z východu slunce s mlhama dole jsou prostě žrádlo. Zakladač na dolu Bílina taky bylo velice pěkný téma, který jsem točil pro jednu dokumentaristku. No a samozřejmě naše oblíbené land artové místo v Koenigsmühle oblítávat jednotlivý díla je taky skvělý. A rád to dělám. Na flájích je taky skvělý, když je málo vody a vylejzají ty starý, jak se tomu říká, nevím. No a tady máme Hanku, kterou jsem poslal, aby procházela zmrzlou krajinou beze stop, aby dělala první stopy. A hrozně tam foukalo, bylo to strašně těžký vykouzlit nějaký aspoň trochu dobrý záběr a tohle byl asi jediný, který se dal použít. Záběr, na který jsem fakt hrdý, je se z Great Walks Johann Georgenstadtu, tato točka kolem skupiny, zároveň musíte letět dopředu a zároveň to točit, zároveň náklon měnit, to je hodně složitý. To samé jako přiblížení se tady k Teufelsteine, přibližování, nestratit vlastně ze záběru tu skupinku nahoře, zastavit se plynule před nima. Není to jednoduchý, stejně jako stoupačka tady podél té stěny, kolem té věže nahoru. Člověk musí mít strašně jemný prsty a musí věřit tomu, že ty obstacle avoidance udělají svoji práci a kdyby náhodou člověk zabraný do toho vlastně do té kameramanské práce s tím dronem, kdyby náhodou byl zabraný moc, takže ten dron se zastaví u nějaký překážky. Točky, prostě základní věc, krásná, zvlášť když tam máte lidi, tak prostě je to strašný žrádlo, je to very cinematic, jak říkají Američani a podobný. K
krajinky, lítám vždycky na místech, kde se smí, nelítám nad lidma, nelítám nad autama, nad budovama, lítám jenom nad těma, s kterýma jsem dohodlej. A samozřejmě třeba rašeliniště je nádherný téma, protože krásně vidět právě ze vzduchu a vlastně jinak nemáte šanci to pořádně vidět. Pohled na Johann Georgenstadt v mlhách, v mlžným oparu je prostě skvělej. Protože jsme byli dohodlí s městem, tak jsme měli všechna povolení pro to, abychom mohli točit i v tomhle bývalém centru, který se rozpadlo kvůli těžbě a vlastně tam žádný domy nejsou, ale přesto je to nějaký hop, by se dalo říci. Ale všechno to bylo domluvené, takže i záběry jsou takhle pěkný. No a pak jsem točil záběry do hraných filmů, například do deníku z Breitenbachu, běží se sák takhle na těch kamenných snosech. Tady jsem se taky vyřádil s dronem, málem jsem vrazil do drátu elektrického vedení, tady po levé straně, ale naštěstí ten dron je tak šikovný, že se tomu vyhnul. Zkoušeli jsme i záběry nahrazující koleje v kostele a myslím, že to dopadlo velmi dobře. Vůbec jakoby sledovat člověka, jak jde krajinou, tím dronem jde hrozně dobře. Dneska ty pohybové záběry jsou prostě jako základní a diváka mnohem líp vtáhnou do děje. Tady kostel v Potůčkách například. Když se člověk dostane nahoru nad mraky a kouká dolů na tu mlhu nebo na ty děje, co se dějou, je prostě nádherný. Tady se nám podařilo chytit stékající nízkou mlhu ze strání Krušných hor do dolí Ohře. A jsou to prostě jedni z nejkrásnějších záběrů, co se mi asi kdy povedli. Znamená ježdění s autem, natáčení, jak auto jede, taky krásný téma a člověk musí dobře vidět, nemít žádný stínění. Tohle jsou záběry z filmu Ornament, tady se taky náramně podařili díky počasí a komponoval jsem vlastně lidi do toho pohybu a tenhle ten záběr, na ten jsem hrdej, to je prostě jakoby pomalej let společně s touhletou skupinou obletění hlavního skaliska na Meluzíně a snažil jsem se celou dobu, aby se na to dalo koukat, aby to bylo plynoloučký, tady jsem jenom trošku to musel zvednout, když asi to nebylo nutné. A byl jsem schovaný někde pod smrčkem, abychom nebyli vidět a viděl jsem krásně, takže to šlo. No a pak takovou nejtěžší práci bylo, jsme byli v únoru 2017 v Kanadě, točili jsme hokejový mistrovství světa v rybníkovém hokeji a byly tam strašný porivy větru tady, podívejte se prostě, jak fouká a přesto ten dron v tom vzduchu drží, to je prostě neskutečný. Točili jsme taky na tréninkových hřištích v Torontu, zase nad parkem, nad parkama a tam to trošku prasárnička asi byla, ale vlastně to zpřísnění těch pravidel přišlo až měsíc poté, co jsme z té Kanady odletěli, takže letos bych si to už nelajsnul, tyhle ty věci, no. Ale prostě lítat nad takhle parkama v městech je nádherný, stejně tak jako kolem toho rybníka, u kterého se konalo to mistrovství světa. Takže tolik ukázka mojí práce s dronem v roce 2017. Doufám, že se budu zlepšovat dál a že mě čeká další zajímavý kousky s novým Mavicem Air. Takže možná příští rok zase na viděnou. Čau.